Takzvaná bílá hra v podání dětí ovládla předposlední červnovou neděli tenisové kurty v Dolních Dunajovicích. Že je sportovní vyžití vhodné pro děti v každém věku, o tom není pochyb. Individuální sporty jako tenis navíc v dětech rozvíjí samostatnost, průbojnost a disciplínu. Je to kategorie minitenis, je to první ročník, takže historie zatím žádná velká není. Kdo se ho účastní tady toho turnaje? No, tak máme tady 20 hráčů z Jihomoravského kraje, vlastně nejdál, když to vemu, tak je to Prostějov nebo Moravská Třebová, Znojmo, Brno, samozřejmě domácí. A jakou má struktura, v jakých kategoriích se soutěží? No tak u těch dětí vlastně ty kategorie, my máme tu nejmladší, to je do 7 let, to je minitenis, pak je od 8-9 roku je kategorie baby tenis, pak jsou mladší žáci, starší žáci, dorost a dospělí. Jo, my vlastně letos poprvé jsme postavili tady v Dolních Dunajovicích družstvo minitenisu, skončili jsme s 5 vlastně třetí, takže já myslím, že na začátek dobrý. A tím pádem, že když jsme začali s tím minitenisem, tak jsme ji začali pořádat turnaje. V Dolních Dunajovicích se děti tenisu věnují už třetí sezónu. Trenérského postu se ujal Miroslav Brichta, který měl v té době s tenisem bohaté zkušenosti. Patří totiž mezi naše nejúspěšnější handicapované sportovce. V roce 2014 ukončil vlastní profesionální kariéru a krátce na to začal připravovat mladé tenisty. A já jsem asi 4 roky dozadu začal trénovat v Mikulově, kdy rodiče vlastně si mě našli a požádali mě o trénování. A asi po roce, když tady jsem chodíval hrávat s chlapama 4 hry, tak zjistili, že trénuju, tak se to nějak nabalilo. A od té doby vlastně začal jsem, já nevím, se 6 dětma a teďka jich máme asi 30. Jo, takže zájem je, tak dokud je, tak se tomu budeme věnovat. Miroslav Brichta nám prozradil, že v Dolních Dunajovicích mají děti o tenis velký zájem. Ty nám jeho slova v zápětí potvrdili. Jak dlouho už hraješ tenis? Teďka to bude rok. A jak ti to baví? A jak ti to zatím jde? Jo, jde mi to dobře, si myslím. A ty ses tady zúčastnil včerejšího turnaje, řekni nám, jak jsi dopadl. Ve skupině jsem byl první, potom jsem hrál potom jsem vyhrál a potom jsem šel do semifinále a to jsem vyhrál, takže jsem byl první. Řekni mi, ty taky hraješ tady za Dolní Dunajovice tenis? Ano, hraju. A jak dlouho už hraješ? Teďka budu končit jeden rok. A ty ses připravovala nějak speciálně na dnešní turnaj? Těšila jsem se. A jak jsi zatím spokojená? Baví mě to. Natálko, řekneš mi, jak dlouho už hraješ tenis? 3,5 roku? 3,5 roku. A ty jsi tady dneska vyhrála, to tě musí tenis hodně bavit, když ti to tak jde, že? Mhm. A kdo tě k tomu přivedl? Tví rodiče taky hrají tenis? Jenom rekreačně. Ne. A řekni mi, za jaký oddíl hraješ? TK Agrofert Prostějov. Třetí místo Nina Šmídová. Pohár, výška a jenom věc. Druhé místo Tomáš Rác. A knížku si a vítězka Natálka Miškovský. První místo. Tak děkujem za účast.